James Cole, a capitano, capitano, a capitano, a capitano. James Cole, a capitano, capitano, a capitano, a capitano. Sensato, Rejnore, capitano, šéf týmu to nemají čip, říkáme speciální králi. Jakoby skateboardingu. A kapitán Hook, moje jméno, letím lodi XO, To není na velký, vlastní volí 54. Něco podobného jako on. Ilony, toxic Akorát, že export, kvalita od do firmy půlky buci, Resport. tak nemáš Na nás, tady ten pohyb, na zem, líp tak nevyrobit tu to bednou, musíte mít vlastně na té budu stát, straně uprostřed obývá vzdálenější. pod zem, Normálně můžeš necháte nevypnout, a taky nohy tak, vypnout, jak mají být promítající na šlenou, přikročíte zlatou a se, exnou. ne jak vlastně vyskočíte, tak musíte táhnout tak tu šipnou a při dopadu vlastně nějaké pokrčit nohy předvedu. No tak to ne. Předvedu. Tak to bylo perfektní. Tak to ne. To nevadí. Kvadrant XXX, James Cole, Intergalactic kapitán, Ako Planet, rap a tudy raket, plazma míří na tvůj zadek. Tak co teď? Odpálím Galactic Bomb, dám si hit, zůstávám fit, sleduj můj kosmik. Místo mozku procesor, bráním svůj prostor. Říkej mi James, MC Android, mám asteroid. Když žiju, mám svůj byt a dělám profit. Mám základnu a hang.